Takže nazdar lidi, já vás vítám u další videa. Dneska tady máme další video. Dneska tady máme evovars.io. Ups. Tak tohle bylo hodně obvis. Ani jsem nezačal dobrý začátek a... Nebo tohle je mega dobrý začátek jako. Takový krásný killík, úplně nádherný. Tak se někam dostaneme. Docela jednoduchý jako. Ne, oni po mně jdou dva. Lidi zase, Hackerlet, jako minulé, pamatujete? Hackerlet, první, jak jsem natáčel poprvý, jeho varastečka, jo, tak tohle z toho bylo Hackerlet, nebo to bylo po druhý. Teď už opravdu nevím. Ty vogo, ale teď můžu žrát bodíky. Tam je... Kámo, tak toho, kdybych si nevšiml, tak jsem v prčicích úplně nejvíc. Ty vogis. Tady jsou hodně dobrý levely, jsem se všiml teď konc. Ne, proč jdu po něm, Ale já si myslím, že na ninju jsme se dostali celkem rychle a začátek byl dobrý. Lidi, vy tam jí reklamy, opravdu se vám za to omlouvám. A tak lidi, jdem na to dál. Lidi, já nechápu, proč neutočí dřív, jako já jsem docela rychle zautočil. A že to je nějaký easy, jako dneska. Protože už jsem zase na levelu 2. Lidi, pokud nesledujete VCM na tento točí Evovars, pokud u mě vás Evovars baví, tak dejte like na moje video, odběr na můj channel a na VCMův účet. Dejte taky odběr a like, protože no prostě mu to tam dejte, když jsem s ním točil, tak ho už aspoň budu podporovat a docela krásně jsem toho týpka zandal, jak jste viděli. Úplně jak se ke mně prostě hrnul, jakože říkám mu pod sem, jako jo. To on chce free kill, ten mu nedám bracho. To free kill nebude úplně ani trošku, to si představuješ špatně. Hohoho, kámo, takový triple kill? To byl ale dobrý triple kill, bráško. Hohoho, lidi, tak dneska mi to jde dobře. Dneska mi to jde hodně dobře. Ty bogo. Kámo, pojď sem, jo? Tak ne, nebudeme se... Proč po mně jdeš, když stejně budeš mrtvej? Proč neutíkáš? Ježišmarja, to je idiot. Takže dvakrát na ninju jsme se dostali, jo? Výborný. To je opravdu super. Tam je mák a já chci ty body. Takže... Mák mě nezabije. Mák! Ten mák je první. Se tam bylo, aby to byl... Takový hezký kill. Nikdo ho zabil! Kámo! Krásný kill na ninju. Úplně nejkrásnější kill na toho ninju. Tak dneska mi to docela jde, jako já si myslím... jde mi to docela spolu. On po mně šel! Sakryš. Tak teď jsem se nedostal na dobrou pozici. Ninja už je dobrá pozice. Já se vždycky v každém videu dostanu na ninju a pak ne. Proč jdu po tom Japoncovi? Je to Japonec, má tam japonský číslo. Nebo písmena. Ježišmarja. Tohle reklamu měli VCM, podle mě se nemýlil. Pojď sem, to bude obvis. Cože, takový obvis. Takovej obvis. Proč jsem se spavnul u dvou velikánů? Proč lidi? Lidi, já se spavnu u dvou velikánů, který prostě... Já nevím. Jako... Spavnu se u dvou velikánů? Tak jako to je asi jasný, že mě prostě zabijou. Haha, on ho zabil a já ho zabiju. Wow. Docela jako free kill, musím říct. Pojď sem, tohle bude free kill. Hej, pojď sem, já chci free kill, no tak nic. Ne, on jde po mně. Šmarja, ne, tady jsou opravdu dobrý už pozice. Proč jsou tady všichni takhle dobrý pozice? Já to tak nesnáším, když prostě dvě stejné pozice jdou proti sobě a ten další věr, prostě to je hrozný. Mně se to vždycky takhle stane. Já nemám štěstí na zabíjení, já vždycky musím být za něj trošku dál a trefit ho. Tím mačem. Krásný free kill, to bylo docela free kill.
Jako musím říct. Ha. Stane se pirátem, já ho nezabiju. Zastane pak tím mušketýrem, já ho zabiju. Tak jako, co free kill tady dává? Ne, bracho. Ne. Tak. Jednoduchý. Teď jsem, jo. Pak je mušketýr, pak je ninja. A pak je ten. Ono se hodně vyplatí zabíjet ty malý, když už jste na větší pozici, pak už jako ty velký hodně riskujete a moc vám to nepřidává, opravdu jsem se na to zvyknul. Oh, vidíte, moc mi to nepřidalo. Ten malej nejvíc přidává, jakoby. Proto všichni jdou po nich, podle mě ten malej nejvíc přidává. Ale zase snadno uteče, což je na tom to nejvíc hrozný, jakoby. Nebo jako... Nevím, co je na tom hrozný, ale... Oh, ninja! Oh, yes! Už jsem se opravdu lek. Staneme se pirátem, já chci být aspoň pirát. Já chci být aspoň ten pirátek. Ale budeme pirát, zrovna jsme pirátem. Právě jsme se stali pirátem. Oh! Easy. Budeme riskovat a půjdeme radši potom na tom. Tak jo, zariskujeme, oh yeah. Trošku jsme riskli, ale pohodě, ten risk se nám vyplatí. Risk někdy dělá zisk. A jde po mně týpek, to má velký nůž. Lidi, já se teď konc. Za chvíli stanu tím týpkem. Oh, krása, už jsem ten. Už jsem tento. Tak tam je dobrý. To chci být taky. Ne, sakra. Teď jsem byl ale nejdál, co jsem kdy byl ve videu. Ještě můžeme chvilku hrát. Já myslím, že ještě jo. Up, ne. Proč? Já to nemám rád. Ne, já nechci o tebe hrát. Žádný balíček, nebo co to bylo. Nebude to po mně chodit, já jsem youtuber, jasný. Tor! Jsem všichni tak velký prostě, já to... Jsem opravdu moc zvyklý a teď jsem krásný kill. Krásný free kill. Co když se to tady vyskočilo? What? Lidi ne, mě se to spouští znovu. Proč? Teď jsem... Ach jo. Takový frikion. Pane bože. On se jmenuje LOL. Tak čau LOL. On mě zabil LOL lidi. Ahoj LOLe. Zabil mě prostě LOL. Jmenoval se LOL. On se jmenoval LOL. Krásný tým. Oh, čau. Čau. Oh, krása. Já jsem nevěděl, že to mám bevý. Kdybych útek, tak stejně neutočil. A ten na mě zabil předtím. Jo, dobrý, já mrtvý. Tak teď už mi to zase nejde. Začátky. Počkejte lidi, já se to dám do nabíječky. Dobrý. Jestli jste slyšeli zabezpečení, tak to byla nabíječka. Proč? Lidi, proč jdu pořád po těch vrkánech? Lidi, já prostě nevím. Já prostě doufám, že jim to nepovede. Lidi? Jo, dneska ještě vyjde reakcia na to dnu, nebo zítra. Kterou už slibuju divákům opravdu hodně dlouho, takže... Dneska vyjde, slibuju, že dneska vyjde. Nebo zítra. Prostě to už je určitý, že... Zítra nebo dneska vyjde. Ty krásu, tady je to jak po válce, lidi! Tady bylo opravdu mega moc baníků, mega moc. To nejvíc. Já jsem tady nazbíral 3 levely úplně za chviličku.
tím, jak to máte v nabíjecí, to hraje opravdu. Dva. Oooo, oh, yes. Krásný free kill, dva free kill. Hej, pojď sem. To bude můj týpek, haha. Pojď sem. Jsem mušketýr, počkat. 10 minut. Ještě mám chvilku. Uj. Ještě budu chvilku natáčet. 10 minut je podle mě ještě málo, trošku. Už by se mi lidi mělo vydat o nový video, takže se 100% běžte podívat na nový video z Robloxu. Myslím, že to bylo, že utíkám ze školy od Bályho, což je dobrý video. Myslím si, že bude mít úspěch, protože je tam Bály. Ale potom se prostě hlavně je to šlička. Díky tomu na tomu týpku jsem se teď vyšvihnul na piráta, díky mu. Krásný killík. Krásný. Krásný killík, no jo. Lidi, já si myslím, že úplně nádherný kill. A už jsem tenhle, který už je docela dobrý. Ne, já se chcem nechci otočit. Lidi, já se revívnu za video, sorry, že lidi, opravdu se omlouvám, že to takhle to, ničím video. Ale prostě to musím udělat, prostě tohle neplatilo, já jsem se nestihl otočit. Jak kdybych to stihl, tak je můj v hrsti prostě, no, takže. Play now, nějaký smashing four, nebo já nevím, jak se to čte. Remix angličtinář. Jo lidi, vidíte, spavnul jsem se. Úplně nádhera. Lidi, mám se zjít. Já jsem takový idiot! Idiote! Proč ho tam víš? Já jsem dobrý idiot. Pojď sem. What the fuck? Není, tak teď už se začínám. Jako, myslím si, že jsem se dostal na dobrý pozice. Ale ještě se na závěr videa pokusím nějak o tohle. Že se tím, že mi to nepřidá prostě lidi na tom malé. Vám to prostě nikdy nepřidá level up prostě. A to mě štve na tom nejvíc. Vidíte, jak jsem mě teď pokylil? Já jsem ani nemluvil a pokylil jsem mě úplně nejvíc prostě. Počkat. 12. Ještě zkusíme táhnout z toho jednou. No tak ne. Tak tohle. Teď tohle. Teď. Tak nic. Lidi, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like. A u dalšího videa. Zase někdy příště. Čau.